Kluci a holky, já vás zdravím dnešního streamu, budu mega rád, že zanecháte like, odběr, sdíleníčko, po případě byste dorazili na můj Discord. Jak se máte? Já jsem mám fajn, hele, děkuji za optání. Čau Skybo, čau Martine a čau Twinky, můžete dát like a sdíleníčko, já to nebudu zdržovat, chtěl bych zahrát Beltranky, takže kdyby náhodou někdo z vás měl zájem, tak pojďte se ke mně joinout a společně se mnou zahrát, OK? Takže pojďme. Jinak vás ještě jednou zdravím, budu mega rád, když necháte like, odběr, sdíleníčko a tak dále, však to znáte. A let's go, hele, kde jste všichni, vole? Čau, Skyvo, prosím, nespamuj. Jinak čau, game youtuber, můžeš dát like a sdíleníčko, jo, budu rád, děkuju. Dobrý, já tě varoval, ale asi to za chvíli bannem na chvíli. Tak pojďme, kluci, kdo se joine? Nikdo nejoinuje, jak je to možný? Pojďte se někdo joinout, já si chci s váma zahrát rankety, ty vole, já si něco. Jdem. Jasně, tak pojďte se joinout, hele, máme tu 8 lidí na streamu, tak prosím hoďte všichni like, sdíleníčko a tak dále, však to znáte. Bude Martinek, čel se vidím, můžu dát like a sdíleníčko. Hele, jsme dva, máš mikrofon, Dave? Jo, máš mikrofon, tak ještě, jsme tři, tak chybí nám ještě jeden na rankety, pojďme kluci. Jo, víte co, hele, nebavím se, že vládem dát tři, já třeba nám tři a půjdou, kdo ví. Tak jdem to zkusit. Nikdo nehraje Fortnite, kámo, jako máš pravdu, teďka hodně málo lidí hraje Fortnite. Takže tak no, ale hele, za chvíli začíná nová sezóna, přesně 24. května, takže já myslím, že zase Fortnite to nehype. Ono to je vždycky takhle, jo, vždycky ten Fortnite má hype, pak ke konci sezóny to umírá, pak to má zase hype, tohle to je každou sezónu, ok? Ale úplně každou sezónu, takže chápeš. Čau Skybo, můžeš dát like a sdíleníčko, jak se máme kluku? Jak se máme, Matuši? Myslím, že jsi Matuš, ne? Netuším. Ne, jak se budeš na YouTube? Profi sniper. Dobrý Skybo, já tě zabanuju kvůli tomu, že píšeš asi tak po 100krát čus, takže dám minutu ban. Mám narození, tak všechno nejlepší, jinak King Leo, zdravím tě, můžeš dát like a sdíleníčko, jak se máme, čauky. Jak se máme všichni? Doufám, že se máte všichni super, já jsem teďka přišel ze školy a hned jsem šel zapnout stream, takže doufám, že jste spokojení, kluci. Ty vole, díky moc. Vážím z toho, to když dorazí tady na Discord, budu ještě víc rád. Hej, kam on nikdo nechce s náma zahrát? Ta, dobrý, už nás to háže do hry, tak super. Musíme to vyhrát, jo? Savěči, máš ty mikrofon nebo nemáš? Oh shit, on nemá mikrofon, ty, čo to bude hodně na hovno. No, tak uvidíme. Snad to vyhrajeme, že to já se budu snažit tahovat? Já se budu snažit tahat, tak uvidíme. To dneska přidali v tom Fortnite updateu? Netuším, jsem se kouknul, spálně. Netuším, kámo. 15 lidí, čau! Kdo chce zahrát další hru, kluci a holky? Napište chatu, jo? Napište, můžete mi si další hru zahrát, kterou mám dia 2, ty vole, asi jo, no. Tak budem hrát spíš buildy, na zero buildy, teďka nemám chuť. Dneska zkusíme dát Elite, potřebuji dva veny, nebo dvě dobré hry, potřebuji mám Elite. Takže zkusíme dneska dát Elite na streamu, no. Já bych zkusil hot drop, kluci, co by na to, jdeme? Ale ty vole, on má mikrofon jenom ten Dave, tak to hodně bude na hovno, kámo, to bude hodně na hovno. Jaj, tak pojďme, jdem to vyhrát. Ale musíme k sobě padat, jo? Protože tam budou hodně lidí, podle mě. Cože? Na nic. Dobra. Může jedna ve jedna, když mi chceš než pět sabu memore, můžeš jedna ve jedna gif. Jinak čauky, můžeš dát like a sdíleníčko, budu bude velmi rád. Tak jo, padáme kluci, jo? 3, 2, 1, jedeme. Ty vole, 60 ping? Ty vole, to je hodně, co? To je hodně, ty vole, 60 ping. Nevadí, no, jdeme. Když jsme dali hned první hru ven, nestěžoval bych si a oni asi taky ne, že? Musíme dát toho Elite kluci. Ještě je. Potom možná mi to dá, když dáme ven, tak možná mi to dá Elite, ale to bych asi. Já ti vůbec neslyším, Dave, jsi strašně daleko od mikrofonu a vůbec nejsi slyšet, kamaráde. Kam jdem? Hej, pojďte všichni sem, pojďte sem, jestli doletíte, prosím. Pojďme tam a pak půjdem pušovat. Sem. Není to hodně, já na takovém pingu hraju, jaj, tak to mě mrzí. Já hru spíš na 30, no, ale tak. Co já dělat prostě? Zase byl mnou server. Máte už nějaký loot, kluci, nebo nemáte? Mám profi. Ok, super.
Natěžte matra, půjdem to pušnout. Ale já bych potřeboval něco na, prostě na, no, počkej, tady možná něco bude. Jako ty flowberry jsi mohl dát se mnou, nevadí. Ty to česká, to f. Já už vím. Dobrý, pistolku si vemu. A mám něco na spam. Flowberryčko, hej, počkej nám. Nádej chmíničko, dej chmíničko. No a hoď si čagej, a to máme půl. Hoď to. To, tak jsou barely. No tak nevadí, no tak si dejte barely, jdem pušovat. Pojďme jo, jdem na to. Jdeme. To med, ty vole, to by šlo. Můžu pak 1v1 polost, ne, nemůžeš brášku, musíme dát nějaký odběry, ty vole, tak čteme, ne, co máme připnutý od chvětu, ježišmarja. Vy to nevnímáte. Já mám 60 FPS a buildím jako ty, tak jsi šnajtej. Hele, jsou tu nebo nejsou, já nevím, kámo. Vidíte někoho? Jo, vidím, tady jsou. Dej, počkej, blíž. Pojď. Ty vole, já mu nedal ani hit, kokot. U mě? U mě? 80? Crack jedno, má jedno. Pušuj to. Pušuj jo. 86? Zlovy má jedno. Co děláš? Neumírejte, tam se neumírejte, to dáme. Sebiju jenom, jo? Kolenku mi dejte. Sebím. To klašem, chill. Oni jsou tu dole, jo? Jedno, dead. Pojďme na pomoc, ne? Ne druhý. Pomáhej mi. Máš ho? Pojď, dobrýho. Ty vole. Kluci, co děláte, kurva? Dave, proč drha? Ty vole, jak to je na píču hra. Nechtěl by si nějak... Jo, urobím, Leo. Kámo, jak jsme mohli stýknout za takový hráče, jebe vám? Vy jste někoho ani nehytli, ne? Jo, kámo. Ty zeleníš dobrý. Si za 100. Dobrý, no. Protože všichni měli full, no, nevadí. Hele, tak jo, připojď se ještě, ale tak kluci vůbec nekomunikujete, jak je to možný? Proč nekomunikujete, že fajtíme? Jsem unavený. Hele, ten nový, jsi unavený, tak to leave a nejdu hrát, že jo? Jaj, kluci. Čau, čep. Čauky. Nemám ozvenu? Nemáš ozvenu. OK. Tak jdeme hrát ještě jedno, no. A tak ty vole, hrajme normálně, prosím. Vy nehrajte týmově, kluci, já jsem jednoho knoknul, ty vole. Kdybyste nokli taky jednoho, tak to máme, kurva. Ty vole, kluci, tak se snažíme trošku, my prohráváme na Diamondu, kluci, Dave a Savage, musíme se snažit. Když jsi unavený, tak to leave a nehraj s náma, to je jednoduchý, ne? A to kolko bude to členstvo stať, keď si ho urobíš? Kámo, až ho uděláme, tak se rozhodnu. Minulý členstvo naposledy stalo nějak 60 nebo 50 korun, teďka bych ti kecal. Ty tak dostaneš si zahrát. Jaké že? Tam budou také, víš, že výhody, jako? No, uvidíme. Čau, Luky, jdeš zahrát, pokud tak napiš začít jedničku. A čau, Kudlu, můžeš dát lékař jedničko. Budu mega rád, hele. Dáme, hele, pojď sem, kámo, 2 veny do elitu. Musíme to fitnout. Já se budu snažit, ty vole. Musím dát, hej, jdu si dát svůj prime skin, to není možný tyto zrov. Musíme vyhrát, teďka. Ty... Pičo. Kámo, já jsem doslova minule u tebe mluvil, ty vole. A tady já Ne. Já jsem zrovna o tobě minule mluvil tady já, že ty vole, mi chyběl. Čauky, můžeš dát lékař díleníčko. Jinak čus, chyběl jsi mi kámo, ty mě taky strašně moc, ty vole. Ty taky mě kámo, strašně moc, ty vole. A tak mohl bys som moda, lebo já chodím na tvoje streamy, co? Kámo, nemůžeš, bohužel, máme moderátory full. Jo, okej. Tak keby si nějakého chcel, no tak povedz. Jasně, půjdu s tebou, konečně další hru půjdu snad. Tak další hru dáme s tebou, jo? Luky, možná dáme duo, uvidíme. Jako záleží, že si bude chtít zahrát, že jo? To taky možnost. Ale bral bych možná elity a pak jako dáme nějaký veny. My teďka chcípli úplně debilně, ty vole, jsem zklamaný, co? Takže na to teďka změníme. Já bych šel, kluci... Já bych šel, ty vole, sem, já bych docela chtěl to, tu M-ku hrát, jestli nevadí. Takže jdem pro tu M-ku. Okay. A zkusíme to vyhrát. Fakt chci dělat dobrý gameplay, jo, ale už kluci komunikuje, takže musíte vy taky se vidět a Dave, jo?
Taky jsi mi chyběl, ty vole, Dabe, no. Taky je strašně moc. 12 lidí, nějak málo, ale ještě škola, co? Ale tak ještě jedno vás zdravím všechny. Můžete všichni dát like, odběr a sdíleníčko. Pokud dáme 4 odběry, ne, jo. Pokud dáme 4 odběry, tak si s někým z fanouškům dám jedna ve jedno o gift. Takže lajkujte, odebírejte, sdílejte a hlavně doražte na můj Discord, budu velice rád, děkuju. Máme tu 9 lidí na týmu, když to každý sdílí na svým kamarádu, tak máme soutěž. Takže hele, sdílejte a Luky, pojď mi požádej o invite. Možná všechno těžké hubajte, a to mi dobro sklo. Takže to nové mítěky, hele vůbec, kámo, vůbec. Za Zero byl to je dobrý, byl jako se mi líbí to, ten vzduch, to je takový movement, jo? Jo, a to má, chceš zahrát buildy, napište se ty, jak zdravím tě, můžu dát like a sdílení to. Chceme dobrý spady a dáme ven, no? Jdeme priamo, nebo na ten domček? A jdeme rovnou na tu lokaci, protože s námi nikdo neletí. OK. Ale, hele, teďka budete mít nejlepší loot světa, pokud to prohrajeme, tak budu zklamaný. Čo, toku můžu příští hru Oscara, uvidíme, jinak zdravím tě, můžu dát like a sdílení, budeme hrát. 4 odběry. Ne. 4 odběry máme soutěž. Cože? Nikdo to není. Jsme to sami. 4 odběry máme soutěž, takže se snažte. Hele, zkuste si nalutit a pojďte rychle pro tu M-ku, jo? Já bych si docela chtěl. Neříkám, že na... Prosím, M-ka? Nebo něco? OK, pistolka. Ne, Deagle, hej ty vole. Chce někdo hrát Deagle, kluci? Hry mě epický Deagle, tak si berte. Někdo tam něco říkal, ale nerozuměl jsem mu. Chceš Deagle kluku nebo nechceš? Ne, nechcem, ale že když tak chceš, tak to je. Dobrý, to je jedno. Tak si vem ten fialovej, no. Ten fialovej je lepší. Když já mám taky fial. Dobrý, hej, a pojďte zabít toho bossa, jo? Já ho pouštím, tak pojďme ho vyzabíjet, jo? OK? Pojďte to všechny spamovat, zase zabijem to nejrychleji, pojďme. Fajtíme. Dávejte to odběry, tak to musíš dílet, ne? Pojďte mi na pomoc, prosím, hop. To možná budu dát ten Deagle, to musím. Nevím, chcete vám hrát Deagle nebo ne? Tu máte 4 fullbury, tak dajte kto chce. Jo, dáme. Ale nejprve zabít bossa, až pak se to dáme. Jezus. Kluci, fajtí tady sám, ne? Ne, dobrý. Bacha letí na nás, nebo? Někdo rifnul, že? Ne, nikdo. Jo, rifnul. Pojďte zabít bossa, prosím. Bossa. Bossa, to má dost. Má málo. Jo, medailon si mám. Mohl bych tu jemku, prosím? Mohl bych se mi já. Ty vole, myslím, že s vás zahrou nejlíp s tou jemkou, takže jestli byste mi ji dali, tak bych byl rád, děkuju. Nemůžu jí dát, protože budu hrát si Deagle. Když toho nebudu hrát, tak ti ho klidně dám. Máš Deagle? Jo, mám fialovýho, no. Pojďte si natěžit matro a půjdem pushovat, jo? OK. Tam hodná falce, jo? Tam byly, jsem jo, tak tam půjdeme taky. Dva cíčů, stokud ti zažít plus dva slaby, budu rád, když dáme čtyři, tak bude soutěž, takže snažte se, děkuju. To vyhrajem, nebo aspoň 20 kilovka, víte? Stejte, hele kámo, vůbec nic, jenom nám narostly nějaký odběr, jinak moderátoři zůstali stejní a všechno. Hej, tady jsou hráči, jo? Jdeme? Okay. Mám 200 hey, met. Počkej, já nemám žádný movement. Všechny taky ne. No, to máš celkem vidět. Jedno. Jo. Jo, tady. Zdraví. Pojďme pošnit. Dávaj mytiky, dali se mytiky. U mě, tady solo. 24 do bělých, mrtvý. Jedno, dead, dobrý jeden, no. Kámo, tady jsou strašně špatní hráči. Pokud prohrajeme, tak budu smutnej. To musíme jich dostat. Kámo, hej, oni tady jsou goldi, ty koko, tak to musíme vyhrávat. Já kde jsem takového zabil, ale jsem ho nedorazil. Oni šli nahoru, nebo? Kam šli? Jo, oni mají medailonku, pojďme jdem to pušovat, pojďte za mnou, jo? Do první. Počkej, lebo já jsem zabil typka a já ho to nevidím. To je jedno, pojď nahoru. Tady jsou sápci, pojďte. Dobrá, už zomral. Idem hore. Oni fajtí boss, Zeuse, tak pojďme, tam máme free kill, kámo, pojďme. Hej, oni nás zabili právě. Dropnu, ale dostal unban, ale zatím nedropnu. Oni nás vůbec nebudou čekat. Pojďte. Já jsem pri ní. Nejseš. Víš ti, kde ještě? Já jsem pri ní. Já jsem pri ní. Tak to fajti.
Já jdem hore. No, bych nechcípnul. Jeden 39. Jdu. I to kam. Krek. Krek, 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 jedno, dead. Help. Dorazím. No, ne, nedorazím, pojď mi pomáhat. Ještě, ty vole, Leuško, ty chceš jde tu M-ku, ale nic nehraješ, to je strašný s tebou. Já jsem dal kilič. No, jeden, tady moc. Jedno, to je dobrý, máme ho. Ty vole, kámo, díky bohu, jsou tady špatní hráči. Díky bohu, ty vole. Pojď se zvednout. Hej, zvedej, neber rud. Ale pretímejte, ne? A ty jsi byl kde, ty vole, v savage, kurva? Díky za rozhovor. Ty jsi byl kde? Máš tam plus dva odběry, díky. Jo, hej, díky, bude to zábavat, to teda bude. To teda bude. Hej, tak jdem pušovat dál, ne, najít játce, co by na to? Yes. Ale já potřebuji, abyste něco hráli, protože jako mám tři kila, jeden má Leuško a to byl ten chlapek mega špatný, musíme něco hrát, ano? Mhm. Dejte si ty čagy, dejte si ty čagy. Ty vole, já se tady musím tahat sám, či to je v prdeli. Tak pokud máme dva v sobě, tak ještě dva jdem soutěž, takže sdílejte, budu rád. Ty vole, jak to, že tady nebyl tak dlouho, Tadeáši? Což Tadeáši, ne? Myslím, že jo, že? Au, trošku jsem těžký. Nebyl tak dlouho. Napiš mi do chatu. Hej, těžíte vůbec matro kutí, nebo netěžíte? Já mám dost. No nevím, no, teďka si chcí... Ty stícnu na nejhoršího hráče, ty vole. Hej, pojďte za mnou, jdem sám, prosím, pojďte. Tak ale po mně šli obi dva já, a i toto ještě. Nešli obi dva já, on byl solo. Ale ještě toto vědím, že jsem ty mi lžeš, ty mi zase lžeš. A on měl full život, ty jsi mu nic neubral ani. To je strašný. Ale po mně šil ještě i ten čas i prvého zabil. Jasně, jasně, ale ty jsi mu nic neubral, víš? No hej. No, to není dobrý. Hej, a prosím, prosím, kluci. A běžte, jak to uděláme? Já vemu vlak a půjdem vyzabíjet tu věž, OK? Mhm, já jdem za vám, motorko. Tak běžte zabít tu věž, já jdu zabít, běž na tu věž, se vidí. Dobrý, beru to. Pojď sem co nejít procent. Beru to, mám to a pojď se zabít tu věž. Tak fajtíte to, kluci, pojďme, fajtíme. Věřím. Dobrý, dejte někdo tu kartičku, jo? Já dám biga. Dejte tu kartičku, víš, dá tu kartičku. Yes. Leusko, máš tu biga, dejte biga, půjdem pušovat. Mhm. 15 dní, máte tam boty, no, kámo, ty vole, doufám, že dáme ven, no. Jak jsi viděl, hej, u nás hráči? U nás, jo? To jsem najťac. Nejsou. Mám 29. Jak, kámo, tohle můžou být najťac, tak ty slápci do mý stavě, těbej ti kuku. Oni jsou boťáci len. No tak je pomáhejte mi, že jsou boťáci, kurva. Zdrám. Pomáhejte mi, vůbec nefajtíte, kámo. Já chodím na chvíle. Jedno. Jedno, dead. Ale do píči, fajtíte, nebo ne? Leuško, co děláš, kurva? Ty vole, nejhorší teammate toto. U mě? Pojďte, pojďte, fajtíme to, pojďte. Fajtíme, u mě, halo, pičo. Já pozor z boku, nemám slov, nemám slov. Krek? Pěkně. Mrtvý. U mě, prosím. Dead, dobrý. Kámo, ty vole, nejhorší tým mám, ty koko, to není možný. Ty lusa. Kde jsou další? Kde jsou, kde jsou? Nechci, kde jsou ty další? Jo, tady. Dva, jdu tam. Zabij to. Crack, jedno. Jeden, bílu. Dobrý, pěkně. Hele, kluci, já nechci být na vás hnusnej, ale to, co ukazujete za gameplay, tak to je strašný. Pohoda. Ale chci vidět lepší hru, ano? U mě Big Shield, pojďte někdo vtáknout Big Shield a pojďte zvednout Savage. Hej Savage, ty taky nic nehraješ, to je strašný, kolik máš killů? Nejlepší je Leuško, tak to bych nečekal, kámo. To bych nečekal. Jo, máš nejvíc killů.
Pojďte odvednout. Hej, ty máš nejlepší luk, tady jste vidí, jo? Vidíš, tady až je? Vidíš, Luky, jak to má len dopadat, tady Lukas nás teďka nedal notebook a jaj, tak doufám, že už všechno v pohodě. Čo, on to můžeš dát lékat jiný, co si drzne, to by nevěrá, díky. Tady máš, se vidí, u mě nejlepší loot, pojď si dát to. A máš tady flowberry, kam máš to všechno. Já to udělám takhle. Seru na Deagle Boy, nic jsem netrefil. Seru ho. I fuck this. Jdem pušovat, jo? Pojďme tam na launchpad. Já bych šel možná auto, pojď se do auta, čekám na vás. Půjdem pušovat, máme 8 kg, 20 kg je reálná. Chtěl jsem jít do podřadat, že se mnou ten tým je trash. Ne, dohrajem to, dohrajem to, to je vin, já se budu snažit, jak vidíš, tak se snažím, ale ukazím to taky. Není to nejlepší, ale snažím se. Mám prostě 60 pinka. Chcevědě, víš, že tam, kámo, co děláš, chce vědět, ty vole. Víš, tam byl Flowberry Fries? Já mám. Tak proč jsi ho nedal? Pojďme tam. No konečně, šipnuka. Kam bych chtěl? Ne, jdem hrát hráče. Mám 500, doufám, že vy taky máte nějaký master a půjdem pušovat na nějaký expert. Veď na Reels můžeme jíst. Experte, uvidíme. Teďka bych chtěl hrát nějakýma dobrýma hráčema, jo? Takže uvidíme, s ním zahraju. Ale vím, že pokud dáte ještě dva sobě, tak budou jedna v jedna o gifty. Takže se snažte, děkuju. Kam jdem? Máte nějakou představu? Nevím. Budem prostě jezdit a budem hrát hráče. A teď za 30 kg. Hráči. Označte, kde? Daj, u mě, ne? Já jsem se doma mít ty korbeny. Dead, hej. To je za hráče, vlastně. No tady není. Aspoň, že máme do jakých slabých hráčů. Jenom náboje na fakt. Právě. Tak ty vole, řeknu předem, ne? Jdu. Tam jdu do jaký tým. Co to je za hráče? Ach jo. 116 krek. Pěkně, pušu ho. Jeden mám malý, já nejde pušu na dole. Další. A už jsem tam krek. Snad, jedno. Tam o nejhorší hráči prostě. Kde jsou? Další to jsou, ne? U mě? Dead? To se nebaví. Potřebujeme nabla. Další to jsou, ne? Já to nikoho nevidím. Chcete nějaký náboj do něčeho nebo něco? Dobrý, zvolám přílu. GG, ale to ne. Jo, v pořádku, tady náš je v pohodě. Hele, další tady byli. Hledejte další. Já bych šel možná tu medailonku, pojďme, jdeme. Pojďte za mnou. Ty vole, 9-3-0-0, GG. Já bych šel možná ostrov. Jdeme ostrov, ano? Okay. Jako, pokud tam máte auto, tak se vyzvedněte, jo? Jo, nice. Pak mi vyzvedněte taky po cestě. Pojď tam. Jeď, louško na vstup. Ne, já pojdem tímto. Ok, jak chceš. Jeď na ostrov a seberem ostrov, já dostanem co nejvíc procent, jo? Byl si myslíš, že ale to... stará sezóna lepší, já nevím ani co bylo minulá sezóna. Takže tak. Oni to vzali? Jo, vzali, jdem tam. Jdem to pušovat. To dám. Kam jdeš? Tam je riff, kam jdeš? Kam jdeš? Ten chlapek nemám mikrofon, nebo nevím. Pojďte, jdeme nahoru, pojďme. A pušujte to hned. To pušujte, botěř. Pušujte. Jo, tak se ukáž ty. Já jsem sniper. Kamo, já nechápu ty za hráče. Učí jeden, vidím. Posa, krego, ty jako. Jeden je dobrý. Není, nikdo to... On ti dal hlavu. No, ten možná, přijde jo. Nový je dobrý. Ale hovno, tady nikdo není dobrý. Mak? Dead. Prosím, halo. Hej, podkopejte to, prosím. Ty vole, posloucháte mě? Tak musíš mě pochválit, dám 2 kily. Pěkně se vidí, tak musíš podkopávat, teďka. On zvedá, podkopej to.
Podkopej to. Šel dolů. Co? Je tu někde, bacha. U mě, u nás. Já. Oni jsou vedle. U mě. Tady. Ten má prošlo. Jedno. A tohle byli dobrý hráči, jo? Nevím, no. Ne, ale ne, já nevím, kde ten typek, on nás vstruhal ten typek. Pojď toho zvednout. Já potřebuji čagy, nebo full, počkej na mě, jo? Tady se. Já bych ho šel zvednout asi. Byla Indigo Konoma zabila. No, je to jsem zabil. Nevím, ona se volala, jde jak hledáš. Pedujem to, jo? Ne, počkej, letí na nás, ne? Nebo ne? I don't know. Jo, pojď dojem, pojďme. U mě pojď. Jdem na medailonku, jdem to vypadit, pojďme. Čo, Níku, můžu dát lékař Dínička. Co mám ještě rest? Nebudem tě restovat, teďka jdem fightit. Jo, letí, já jsem na Dínu. U mě? Jo, nad váma. Já jsem na Dínu, takže. Dejte mu, jestli můžete. A nelečte za ním, Savidži. Savidži, neser, ser to, Savidži, pojď back. Jdem zvedat. Já budu týmovej. A už vás nebudu zvedat, tohle je poslední reboot, protože chcípáte proti nubákům, takže tohle je poslední reboot. Aby bylo jasno, pojďte rebootovat. Tohle je tvůj poslední, tohle je váš všeobecně poslední reboot. Pokud nechcípnu já. U nás hráči, pojďte za mnou, jestli můžete. Jo, nás bude. Ne, já nevím, kde jsou. Hej, máte loot, tady máš loot, Savage, máš tu loot. Jo, ta Savage, tyhle, už to. U mě? U mě? Tady ty nevypadají špatný, upřímně. Já to taky asi. A kde jsi hovoril žil? No u mě. Oni mají snipu. Kde jsou, pink? Ne. Dobrý, já se healu, je to na vás. Fandím vám. Oni jsou nejlepší, kámo. Oni jsou nejlepší, s tím se probral. Kde jsou, pink? Jo, jdeme. Pojď pošiot, Dave. Jsem letím primě, čo? Dostali kryt. Máš ho Dave? Ne, nemáš, pojď. Jedna, dobrý, dead. Nevyžral, ty vole, on by tě ještě zabil. Nevyžral. Pojďte. Ale já tu jenom klí, já mám hrazu, jo, tak jdem tam, pojďte, pošujem to. Já jsem ho tam nakrol, ale... Dej, ping pod sebou, kde jsou? Crack. Já je crack klí, a jeden se nakrý. Já main, dead. Nice. Jeden dra. Tyvo, to nebyl hit, to. Mě se mohl bytnout, kámo. Hej, flowberryčko dávám, pojďte. Dám flowberryčko, neberte mi to snipu, to snipu je moje, prosím. Neberte mi to. Teď to jsme snipe, ty vole. Hej, kdo mi vzal to? Ne, dobrý, nevzal to, dobrý. Šikulci. A pojďte vyfajtit, a počkáme v zóně. Máme zónu, tak pojďme. Což je něco chat, ale čau Františku a díky tady Jáši. Pojďte do zóny. U nás. Spadíte tu? Ty vole, to fakt vyhraju. Počkej, já žijím na trochu zlo, bo já nemám nič. Jasně. Ty to vyhrajem. Jo? Nevidím. Jo, letí. Nemá čem a dej do snipy? Na. Udem pro ní. Je teda ten, kterou jsem... No. Dostávám. U nás jsou hráči na close, jo? Pojďte ke mně. U mě, solo. Dám mu snipe. Jedná ti na nás, no. U mě? 50 track jedno. Tak. Teďka se máme vstýšnout, ne? O mě, prosím! U mě, halo! Divuši! Kde jste? Hostel, se... mrtvý! Nice, ty vole, Leuško! Potřebuji biga, Má někdo biga? Já jsem mrtvý, na zonu. Ne, jsem mám jednu. Potřebuji biga, dej mi biga. Nebo, dobrý, healuj, Dave, healuj, prosím, děkuju. Držím, v pohodě. Přebíj si pak všechno, jo? Máme tu posledního, pojď. To je typek. Kde? Mimo zónu. Je jedna, dobrý, pěkně. Další, jo, je další. Jo, poslední tady, pěkně. Tady tady došel asi další. Vem si to klidně. Vem si to, já ti to nechám. Crack. On zdá, ne? Jo. Ale já se to zaštitím. Tam. Kde je? David, dáš to? Fleška jednou. Nabil.
Pojďte triple, pojďte triple, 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 pojďte, zvedejte. Zvedej. Dobrý, to sarám, to sar, to sar, to sar. Ne, ne, ty si to stalo zase. To sar. Nezvedej, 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 pojď do zóny. To si... Pauza. Nič. To nezvedej, to je pičovina. Já byla, abys to přežil. Máte bílá? Nope. Nemám nic. No, tak já jsem taká, že 10 živou bylo. Dead! U mě? Nice, mám máme všetky medaily. Pošiju to. U mě? Já mám tebe to, jsem dead asi. Ty vole, to je s tím, jak jsi mohl chytnout, kámo. 122, 122! Jde. Ujdem, u mě? Je, má jedno. Nice dead. Mám ho. To vyhrám, jsme dva, pojď to vyhrám. Healu se. Přebíj si všechno, dobrý, přebíj si všechno, Dave. Přebíj si všechno. Musíme to vyhrát. Ma, hej, na minička, dej si minička. Dej si, to vyhrám. Přetaď, držte palce. Pohoda, nech to, nech to, nech to, nech to. Přebiju, přebiju, jo? Hej, puštěm ho, jo? OK? OK, nic, to je jedno. Pušu ho. Aha, to jsou dva, dobrý, to ne. Pušujem to, jo? Jsi mrtvej, kámo. Chod ke mně, jestli můžeš? Ne, dobrý, tak nechoď ke mně, nechoď ke mně. Zkus, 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 já zdrám s tebou, jo? Ať dám miníčka, ať dám miníčka, jo? Hej, máš nějaký matro na slip? Pojď za mnou. Ke mně, na. Hej, kámo, prosím. Dej mi matro, dej mi matro, dej mi matro. Healuj se, healuj se. Dave, hraj. Dave. Ty vole, ten ty jde tím. Kam já to chci vyhrát, jo? Snaž se. Pojď za mnou. Pojď za mnou, jo? Crack jedno. Ty vole, si ubral strašně. Kamo. Máš bílý? Dej mu, dej mu, dej mu. Nevadí. Máš nějaký díle? Pojď to zabijem, pojď. Pojď, dej mu. Bacha, tady toho musíme, jo, tady toho. Dej mu. Pojď. Pojď za mnou. On šel pryč. Bacha, bys nechtíp. Jdu do zóny, jo? Bacha, tady jsou všude hráči, jo? Bacha jo, nechcítni mi. Kámo, já to teďka kází nějak kokot. To není buď. Dead? Nechal jsem. Jo, já mám sifonovou medailu. Hej, pojď sem, Dave. A půjdem dolů, jo? Pojď sem. Přišel? Jdu to? Nějám akmet? Jdu nahoru? U mě? Track? Pohodě. Tento má málo, tady ten má málo, toho vyprvíš, jo? Dokoj. Pěkně. Track? Nice dead? Poslední. Jo. Kámo, to byly největší NPCčka toto, tady tu hru. Pohodě, to vyhrám. Spartovi, vyspamuj ho, on má málo. On bude mít málo, to vyspamuješ, ne? Pojď, dej mu. On je dead. Nice team. Čete, to je bůh Fortniteu! Ty. Kolik jsem měl killů, ty vole?
V pohodě. Kámo, já nevím, kolik jsem měl kilů. Ty vole, 20 kilů, kámo. 20 kilů jsem měl. Oni měli dohromady 2, 4, 8 kil. 28 kilů. Hej, já jsem spokojený. Ale tohle mi nedalo ani elite, ty kokot. Pěkná hra, kluci. Bavilo mě to. Kámo, Diamond 3. Já jsem vám říkal, co to vyhraju pro ně. 60%. GG, čauky. Já vám říkal, že to pro ně vyhraju, kámo. Já to říkal, vole. Já to hovoril. Prostě, já to hovoril, ty kokot. Kámo, jako, hele, já, jako byli tam nubáci, já to neříkám, že jsem nějaký dobrý, to má, jako, chápete? Ale prostě snažil jsem se prostě, OK? Čauky, kurce, jdem hrát. Teďka tu máme eliťáky, čau, takže... Čau, já teďka nebudu hrát a nemůžu. Tak čus. Tak jo, dám public, první člověk, který joine, může s náma. Já on po každý... Já vím, on se ještě zapne a nemůže, no přesně. 22 lidí, čau, můžu zahrát sama, když tak další jdu. Máme jedno volné místo, takže kdokoliv se může joinout. Kdokoliv, kdo něco zahraje, samozřejmě. Myška, tak zkusíme s Myškou. Myško, máš mikrofon? Cože? Myško. No, co? Tak dáme s Myškou. Čauky. Tak jdem to zkusit, jo? Hele, dali jsme ven, ještě jeden by mi nevadil, jo? Jinak dáme a pánové, proti nový, můžete dát like, odběr díleníčko, či dorazit na můj Discord, který vám pošlu do chatu. Hej, já jsem teďka docela rozehraný. Jak jo, neříkám nic, byli tam lubáci, někdo koukal na stream. A ty máme frenech, pošlu Fantasy Quest. Hele, vyhrajem to. Jinak tady máte Discord, budu mega, když dorazíte, jo, děkuju. Kolik máme lajků, čauky všem. Hoši, pojďte 12, to asi dneska nedáme, potřebuji ještě 90 subů. Díky tady, až ty vole, tady až ty jsi tak chyběl, kurva. Neupřímně tam nic nehráli. Nehráli, no. Ale musíš uznat, že jsem docela tahal. Nevím, jak se stalo, že to vyhrál. Cože? Nevím, jak se stalo, že to vyhrál. No, já taky nechápu, kam jsem měl strašný nervy na ně, ale strašný. Ty píčo, jako, ale bavilo mě to, kámo, strašně mě to bavilo, byla to pěkná hra. Hele, kolik máme odběratelů, asi že já vám se kouknu. Jo, dáma pána, poslední dva suby a jdem 1v1 s fanouškama. Takže kdyby čiro náhodou někdo chtěl 1v1 o GIF, paysafe kartu, prostě do Battle Pass, dejte like, odběr dílničko, držte na můj Discord. Hele, i dva suby není, nejsou hodně, že, dva suby. Takže prosím, dejte to. A já bych šel zase ten Brawl, mě to tam bavilo, když mi nechá tu M-ku, tak jako stěžovat se nebudu. Děkuju. Takže jdeme si proto, jo. Než dáme ještě ten ven, tak mám elite, takže dneska heši. Hoši, když dáme dneska elite, můj cíl je na dnešek splněnej. Čempu máme nějak 30% v zero buildech, takže... Do neděle bych chtěl mít čempa v buildech a Unreala v zero buildech, což bychom mohli teoreticky dát. Protože když pokud jste koukali na minul na neděli, tak my jsme dali za 4 hry a 4 veny po sobě, což bylo hodně. Takže jako bylo hodně, bej, takže... Hele, teďka mají všechny mikrofony, Luky něco zahraje, Myška myslím, že taky. S Myškou jsem hrál hodně krát, takže Myška už taky něco zahraje. A to není špatný, takže hele, máme dobrou skladu a vyhrajeme to. To bude ven. Hele, pokud nám to hodí hráči jako v minulým lobby, tak určitě to bude ven, tak snad, hele, snad. No, tady já snažím se, minulou sezónu jsem dokonce měl i double champ. Závody jsem ale nechci, to mě nebavilo. OK, ale pokud tam... Ty vole, dobrý, tak jo. Tak snad tam nikdo s náma nepoletí. Dobrý, nikdo tam neletí, tak to je chill. A když jsi byl s ním, tak s náma musíš. Jedna sklada. Jo, jedna sklada. Kámo, pojď s náma dolů, Atome. No já mám na píču landing, ty vole. Já mám na píču landing. Tak to nevím, jestli přežiju, slyším to. No, jako asi bys to mohl přežít, hele. Furt to jsou jenom náboje. Další jenom náboje. Lovebery, tady nic ani. Jenom hýlí. Jeden zrhnul, dva? U mě bolest. Já nemůžu, žádný gany. Pojď mi padlo asi 5 hýlů a žádný... Dobrý. Myško, nech mi tu čestu, prosím. Ne, pojď také mě, mám lovebery, čas pro se všechno. Pojď, bacha nad sebou. Já nemám matro. Pozora. 2,50. Jeden dat, jo. Máš ho? Tak pojď vedej. Jo, je dat. Pohoda, dej ty floberičko, na Myško, pokud běga, dělej. Jeden vyhápka, dělej. Můžeme dobrý, já si nebudu dávat šildy. Pojď jdeme nahoru, jo? Aha, a to mi jde, do píče. Jo, já jsem na mě padl, nebo jsem jde. A má... Tamhle. Jde? U mě? U mě? Někde? Jsem za tebou hned. Tady. Mám jenom pumpu. Jedno, ne, nemá jedno. Nemá jedno. Já jsem dostal se od jedno.
Tak nemá jedno. Dodělej ho. Pokaž, zvedni, zvedni to tam. Zvedni, zvedni. Dodělej ho. Ty vole. Jdu z obou stran. GG. Tak dáme ještě jednu, dejte, dejte. Ale jak díky vám, kurva. A to má, ty vole, necháš ty vymrdaní lokace, ty pičo. No, nepadal, jsem tam. Já vím, ale ty jsi tam letěl, ty jsi tam, no, to je jedno. Dobrý, nebudu mít. Spadl k nám, spadl. Dáme ještě jednu. Dobrý, dáme ještě jednu, to je jedno. Ale potřebuji teďka dát ven, ty vole. Kolik mi to dalo za minulou hru procent, čete? Když mi vyhrále, já se kouknu. Já jsem měl 20. Ubralo mi to 10%, kámo, strašný. Dostal jsem... Nějak 50, hej ty vole, musíme to vyhrát, když to vyhrám, tak mám elite, kámo. Hej, prosím, tryhard, jo? Jak si to pozor zase tam, ty vole. Ach, jo, musíme vyhrávat, kluci, to jsme projebali, to jsme pojebali, kluci. No jo, no a Tomek, kdyby spadal s náma, tak to máme. Kdyby spadal na jinou stranu. Ale v pořádku. Co jinak vy, čete, jak jsem mal? Halo, bude dneska update, on už byl? Nebo nebyl? Já nevím, ale pokud nebyl, tak ani nebude dneska. Takže tak, no. Takhle jednoduše ti na to odpovím, hele. Ale jak říkám, no prostě. Ty vole, kutí, ty vole, ubralo mi to 10%. Kolik jsem měl procent, že to je, když mi to hodilo do, když jsme chcípl 60 nebo kolik? Jako když vyhrám, tak asi ty vole, ten elite můžeme mít, no, tak snad. 68, 32 mi to dá 100% na tom, tak snad. A musíme se snažit s mým týmem, protože jsme to pojebali všichni. Já jsem měl pampu, no, bohužel. Jo, dalo mi to 40%, a když vyhrajeme a budeme mít třeba 25 kg, tak mi to dá elita. Dobrý, v pohodě, kluci, v pohodě. Jdeme ještě... Půjdeme ještě jednou sem a teďka... Halo, slyšte mě? Jo. Půjdeme ještě jednou tam a Atome, ty vole, hraj s náma. Takhle hraj Vero a já ho vždycky za to spíčuju, tak prosím, nedělej to, jo, nebuď Vero. Nebuď Vero. Musíme prostě teďka dát ven, takových 25 kg, vzít ostrov, vzít věž a mám ty vole elite, takže musíme to fitnout, kurňa. Já to nemusím dávat v pátek, dneska bych chtěl už toho elita, v pátek nebo v neděli můžu si dát čempa, no. A to taky jen má. Cože? Nic. Jak ne, tak musíte se snažit, ty vole, já nemůžu tahat vše, že jo. Jako mohlo by si? Ne, nemohu. Já vím, že jako streamer, aby tě chat potahal, ale... No právě no, úplně na hovno jsem se tvou kámošem v prdeli nohou a mají nějak skurcenou, ty vole, to je GG, mělka, ne? Nemůžu tehat či, musíš prostě teďka, chci teďka vidět, ty vole, dosa máš největší ranku, když musíš tehat, ne, ty ne, vole, kurva. Jo. Ty vole, největší nech... rank, největší level. To je tím, tak. Takže musíš tehat von. Ne, pojďte, musí hrát všechny týmově, vole. Já to už můžu s váma a Toma má, ty jste kříčky hru, jinak zdravím tě, můžete dát like, sdíleníčku si dorazit na Discord, chybí nám dva odběry a půjdeme tam jedna objekty, padají tam dvě skladec, tak vidím na vizuále, takže pojďte to vymrdat, jo? 8 kilo na landing by mi vůbec nevadilo, jo? Ty vole, to je tím, ani neřeknou jo, ty vole. Jo. Kámo, tak to tak jako já jsem si říkal, že to je málo, že aspoň 12. Tam letí tak skvat, tři sklady. Tak pět sklad. No tak to můžeme dát třeba i 20 kg. Tak to no. Pokud to vyfajtíme, tak no, máme vyhráno. Máme landing. Kámo, já jdu do prdala, no, dolů. Já jsem. Já jdu sám. Běžte do prdala, když tak, úplně běžte do píče, nevadí prty, jo? Běžte úplně do prdala. Já jdu tam. Já jdu taky sem. Chce na lutí, mám pak to fajtí. Já ani tam je strašně málo. Luky, už to zdrát. Zkusím. Já nemohu nic zbraň. Jdu tam. Já jsem řekla na luce, ne? Můžem to pusnout, jo? Mám fit. Já potřebuji jednu zbraň, tak počkej na mě. Počkej taky mě. Tak mě šutí, jsem dead. Dobrý, dávej fit. Jsem čekal na tomáč, ale nejde asi. Já jde stát. Pojď. Dobrý, jdem to vyfajtit. Já mám zbraň, nemám nic. Tady máte to, parale, pojďte. Dejte se. Já počkej, dobrý.
Ty pak tady někde. Jo, je tady týpek. Jo, u nás. Dejte mu, crack jedna. Asi to bílý. Jedno, teď to má jedno. To je pěkně chutí. To dělej, já jdu pro kartu. Přebíjte se, jo, přebíjte všechno. Jo. Z hora. Přebíjte, jo. Já tam musím hodit random clinger. Já nemám motro. Myško, nechceš přestat umírat, kurva, na to vyjebaní má to, to je podružení. Tak se plas ke mně, tak těž, kurva, do píče. Jde. On je co, ale ho dám zvedej, jo? Okej, okay, rasuji. Zvej, v pohodě, mám ho. Dej mu. Dej mu. Jedno. Nice. Pojď se dohealovat, healuj se, máš tu všechno, jo? Máš náboj do pumpy? Dejte pak do bora. Nemám pumpu. Dobrý, healuj se. Healuj, kurva. Hoď ty čeky, dělej. Kámo, jsi strašně zpomalenej. Hoď to, dělej. No, jsme v prdeli, ty vole, jsi taky strašně zpomalenej. Crack, jedno. Dej, další. Já jdu do buše, jo? Jsem v buši. To dáme. No, nemáš nám tady pumpy. No, tak nic. Proláši tři, tak to skadaj. Nejsme, já zdrám. Tu chceš žít, jo? Ale ty vole, jsi taky strašně zpomalejnej, to jsi dělal celou dobu. Banánek. Nechci. Musím dát. Nám se by to mělo mít. Tam hrát, kámo, ale tak kluci, ty vole, jste za tým, kurva, tak vy říkáte, vole, že to špatní tam, ty a hrajete piču, vole, kurva. Myško, tak když, vole, nemáš matro, tak se koukám a těžím, ježišmarja, kluci. Ty vole. Ty už jste mě tam nechali. Tak jo, tak jdem s dalšíma. Ach jo, ty vole, a já nechci být hnusný, ale tak ty vole, a to má, kurva, ty jsi taky úplně zpomalený, řeknu, hoď tak, já ty vole, tebe to trvá. Jo, můžete joinout další. Pojď sem 34%, to asi nefituje už dneska. Ale tak, můžete zkusit joinout. Vojta, OK. Dáme s Vojtíkem, dáme s Máťou. Máte mikrofony? Pokud máte mikrofony, tak s váma nejdu, kluci, jo? No. Máš, OK. Jo, vidět co, budeme hrát jedna veníčka s fanouškama. Sorry, budeme hrát jedna veníčka s fanouškama, pojďte se joinovat. Budeme hrát se všema jedna veníčka. Kdokoliv, kdo chce jedna veníčka, se joine. Jo? Myška, jdeme nejprve s Myškou. Pak dáme s dalšíma. Já mám zkusit ještě jedny ranky, jde kámo, já přemýšlím. Jo, můžeš. Tak to zkusíme s tady toho skvadou, jo? Tak dám na to. Zkusíme ještě jedny skvady. Ale prosím, hrát normálně, ano? Mhm. Myško, já nemůžu za tebe určovat tvoje matro, prosím. Těš si, nebo koukej na matro, nebo díky, že nemáš matro. A ten cápek to líznul. Nevadí. Tak já zkusím pozvat, hele, zkusíme to pozvat tady toho. Hej, pozveme Atoma, já mu dám ještě jednu. Já jsem docela naštval, ale nevadí. Dobrý, a tom se připojil. Hele, potřebuji kámo 34%, to můžem fitnout úplně v pohodě, to fitnám. Potřebuji 58, to fitnám úplně v pohodě. Jo, fitnám, když se budete snažit, tak to fitnám. Já jsem měl náboj, no. Můžu já plce, ale 22 lajků, díky. Kolik máme odběratelů, já se kouknu. Jako chybí dva, tak se snažte, jo, děkuju. Jako dva odběry by mi jako nevadily, veď. Takže sdílet, odebírat, lajkovat a všechno možný okolo toho, takhle. Tu. Ty vlastně jak kokot už. Jo, pohodí Matyáši. Jak zdravím ti, můžu dát like, dílenčku či dorazit na Discord, díky. Dva odběry do soutěže, no. Už jenom jeden, tak let's go. Hele, čete, hele, jdeme si zkusit. Jdem zkusit zase jiný Prime. Jdem zkusit tady to. Jdem zkusit Johna Vika, no.
Ty vole, už nás to načítá. Hoši, jestli ty vole teďka chcípím na landing, tak si mě nepsejte, ano. Můžu příští hru? Ano, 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 Oskare, pokud příští hru půjdu a budu moc, tak zahraju určitě s tebou. Když tak si zahrajem v pátek, ano? Může být, ok, super. Kámo, ještě jeden člověk na Discordu a máme tam 4850. Nechcete třeba někdo dorazit na můj Discord? Pokud ano, tak tady máte, děkuji. Hele, ta lokace nám nějak nevyhovuje, protože tam chcípáte furt, takže to není možný. Takže bych šel, hej, já chci ten medailon, jo? Klidně kutý, jo? Vemte, já chci jenom ten medailon. Dejte odběr, se píše se spolu, ale to je jedno. Ale děkuju ti. Čau, Majbek si můžu dělat lékař jídeníčka, jak to tam máme. Jako se máš, Majbek? To je neviditelný. Ty jdeš editovat, vole, Myško. To je neviditelný. Co? Není? To nevidím. Tak nevím, tak asi něco petuješ. Dobrý, pojďme. A držte se při sobě, já nevím, proč si splitujete. Už splitujeme, pojď, musíme hrát při sobě. A to ještě jak hoď čagy, tak musíš hoď čagy, kurňa. Čus, nevím, kdo si je hoď, čus, ty vole. Můžu také, tak ty vole, měli jste možnost se připojit, nikdo se nepřipojoval. Zahrajeme ještě jednu, pokud bude chuť a nálada. Jak říkám, já klidně s SMGčko jem trafci, jenom ten sifon. Jedna skvada, jo? Pojďte spíš sem na prvou stranu, okej? Okay? Okej. Okay. Jo. Jako máme mega dobrý landingy, oni ne. Já budu landit sem. Jako dvě skvady, 8 kilů. 8 kilů by nebylo špatný, jasně, běž. Budu na tohle Česko. Běž kam kolik chce. Žádný ganek, kámo, dobrý. První dana? Pistolka, ty vole. Potřebuje to miníčka, hala. No way, FST Arte. Proč miníčka? Máš tam miníčka? Kdo má miníčka? Myško, pod náma. Pojď pryč. Za myškou. Nevidím. A to miníčka, kámo. On je pod náma. 62, jeden dead. Medkit, na. Dej si medkit dost. A další nám dal. Zaražený. Luky, medkit si dej. Já potřebuji miníčka vyjebaní, ty vole. Máte někdo miníčka? Ok, jdu pro medkit. Jste medkit. Kámo, mi prostě, já nevím, jenom nic, ty vole. On mě padlo hned normální český epický arto. Prosím, něco. Tady plave, vyzvane se ty. Jdu. Ale bez těch miníček jsme prdele solidně. Luky, spletuješ se strašně, ale jako strašně moc. Takže bacha na to. Tady, jo, chodí. Jsem u tebe. U nás, okay. Já mám jenom arko. No, jo, tady. 32, jít jeden. Další. Je to spada, je to spada. Na pingu. Byl jdi tam. Crack, prosím, help. Dva. Jdu se mu zase. Jeden má crack, to je fotbalista. Proč? Crack, druhý. Bacha, klengry. Kde jsou? Jo, dva. To je zájem, jedno. Aha. A my? On nemá nic, vole, on nemá nic. Hej, zabijte ho už do píči, já mám jedno. Jeden dát. Poslední, bacha, daj, poslední. Co dáte? Nevidím. Pošli to. Je tady ještě jeden. Je krklej. Atome, pojď do píči, Atome, běž do prdela. Hezky. Nice. Luky, Atome, pojď mě zvednout, zkus to. Zkus jít sem, pěkně. Já jsem nic nehrál, sorry, to je moje chyba. Omlouvám se. Luky, pušuj to, oni se zvedají. Luky, pušuj to. Jo, čekaj, já ho dodělám, jeden do dělený. Nice, dočet. Sorry, tohle jsem polebal. Oni se nemůžu zvedat. Pojď double. Taku, banánek. Já si dám metky, dej si banánek, nebo jo, počkej, pěkně. Je tady, jo. Jdem, pojďte. Dám asi míňa. Pojďte, pam. Jo, jsou tam dva. Tak já dám medkit, jo? Okay. Oni mají full, ty smrdí, bacha. Jeden, 10 do bílých. 10 do bílých není hodně. 40, doma je. Kolik je? Okay. Kde se dá pek? Crack, dead, dobrý. A ještě jeden tvoje, ne? Zdravím. Tady knaklej. A pojď si ho zvednout asi.
4 kilo. Tady nezanechej ty. Bacham. Hej, kámo, kdo mě zastavil? Proč prostě to? Já jsem stavil jakože na... Dobrý, zvedej ho. Já to puštím, když to. Někdo to jsou dva, čko, dva. Dobrý, ticho. Ticho, prosím, ticho. Ticho. Jdu s vám, jdu s vám, jdu s vám. Ty jako nehrou špatně, kámo. U mě? U mě, krek, nemáš to, všechno moje. Poslední. Luky, musíš dát, Luky. Bacha za tebou. Podej ho. Jedno, on měl 8 HP, díží. No, my jsme se zabili. Aha, ty vole, pěkně no. Nevadí, kluci, nevadí. Ale tak aspoň dva jsem zabil. Nevadí, pohodě. Tak asi dneska elit prostě nebude, nevadí. Plus 4. Nevadí, hele, s tím mám hočku, já to asi už ukončím, ne, já budu končit. Tak jo, díky, že jste koukali na stream, nezapomeňte lajkovat, odbírat, dílet a vidíme se v pátek, tak myslím, mějte a čau kluci a holky, papa, budete mi chybět, papa. Čau kluci.